Dvě meči. Ještě dvě meči změní, ale... 23 sekund. Stihnu to změnit? Nestihnu. Já to mám změnit. To už se možná ani neprojeví. Projeví. Ty se to projeví, no. Do piče! To... Aha, už ale jedeme, že? 4, 2, 1, 1, kokos to čo mám na kybici. A já? Co to je, ty vole? Co to je? Ty kokos! Co to je? To čo je? My jste si to nevšimli? Nie. A já jsem tu panikáril. Vidíte, že mám disku. No do piče. Co koko ti to dá? Kodale, je tam mezera nějaká. Nevadí, počkej, já to dolepím. Ale vlastně kde... Dopečit, já to chci taky. Ne, počkej, já to mám? Nebo no však čest, tvoje úplně všichni. Já, to je. Dobre, zapínajte bota. Jo, zapínám. Jo. Tak potom s Bobikom máme rovnaké číslo, takže... Akorát... Ide, ide, to je... Jdeme na tomhle tom. Mohli bychom to teda natáhnout, jako? Mohli, ja. Tak sa už dávajte do formácie. 30 sekúnd. No už to ide. Do formácie. Co má na sebe Martin? Bobik, ty si 3, ja som 4. Ktorý? Co? Ktorý Martin? Výměna za 10. Na čelo jde zizi. Jo, ty myslíš asi mě, mi se šestka. Hrozně špeně. Mám. Ale potřebuji to chodu. No to šestka. Jo. Připrav se. Změna za 10. Obe a prečo nemáš prejsť? Je to dobre, skúste si tie striedania v priebehu tých 5 sekúnd, keď to končí, keď tá štetka povie 5, tak ten na špici zvolnite na 1,5 a ten, čo je za, automaticky to rozkočí. Zmiena za 10. Pad nám musí riť ukázať. Zvolňuj Bobík, idem ja. Dvie je jedna. Na čelo ide milá. Na 3,5 a už keď som na špici, tak... A koľko ideme? 4,0? 4,0. Ja môžem aj 5. Môžeš aj 4,3, lebo si sleduj za to. Ja si sledujem, neboj sa, ja mám kameru prepnúť. Zmiena za 10. Zvolňujem. Dvie je jedna. Na čelo ide Martinel. Trošku som to moc potiahol, sorry. Natiahnite sa, nebojte sa toho. Pád, pripravte sa. Zmiena na 10. Teraz ste super, super ste. Skoro. 2, 1, na čelo ide pad. Sledujte si len zadné koleso toho, čo má byť pred vami. Ivo, priprav sa. A musím čučiť jenom na kolo. Zmiena za 10. Tak hlavne si nepúšťajte fugy, chalani. 5. Tak ty čumíš, samozřejmě pat na prdel, že jo? Já tu mám Bobika.
No. Já mám takhle. Máš těžkou konkurenci, Bobíku. Právě. Jakub, připrav se. Změna za 10. Ježíš, já teď mě to úplně to demotivovalo tyhle herky. 2, 1, na čelo jde Jakub. Máme tam díru, že? Velkou. Ano, první dva já. V pohodě. Tak já zpomaluju, no. Pan, zrychluj. Připrav se. Ano. Změna za 10. Zase akceleraci, není to dobré. 2, 1, na čelo jde Rado. To musí být plynulé, pěkné, jako keď show státě. Zizu, připrav se. Krátký kick. Změna za 10. 5, 2, 1, na čelo jde Zizu. Dobre, čiže Bobík zaň ho, ja za oného. Keď sú takéto climby, takéto zvýšenia, tak sa nebojte byť kľudne aj v klopku. Je to rýchlejšie. Změna za 10. 5. Zpomaluj, Zizu. Bobík zrychluj. 2, 1. Na čelo jde Bobík. Super. Dobré to je. Milan, připrav se. Změna za 10. 5. Zpomaluj, už jdem. 2, 1. Na čelo jde Milan. Pojď, dolepte to. Nejdem naplno, dolepte to. Je to. Martin L., připrav se. Změna za 10. Ještě někdo přede mě. Zvolňujem. 2, 1. Na čelo jde Martin L. Pat, připrav se. Já mám vyplně mezeru. Změna za 10. 5, 2. Zizu, Bobík, potom a predbehnite. Na čelo jde Pat. Kľudně cezo mňa. Ivo, připrav se. Super, zpomaluj. Maťo za mňa, super. 5, super. 2, 1, na čelo jde Ivo. Jakub, připrav se. Změna za 10. 5, 2, 1, na čelo jde Jakub. Rado, připrav se. Změna za 10. 5, 2, 1, na čelo jde Rado.
Kdo je vzadu? Martin Langer. Já můžem dropnout, kdyby bylo třeba. Ale tam jsou dva. Dobře, jsme spolu, jsme spolu. Širou. Zizu. Jo, sorry, já jsem nevadí, tady nevadí. Měl starost s dětma. Nevadí. Než jsem si zapal mikrofon, tak... Pět. Tady mám malou školku. Dvě, jedna, na čelo jde Zizu. Dobre, čiže Zizu, Bobík, Milan, sa dajme dokopy. Ja idem za Bobika, nehajte, vyplním. Viete mi nastaviť potom aj minútový interval, nech sa nejako dáme dokopy. Bobík, připrav sa. Je to desne složitý. Dobre, tak nič. Změna za 10. 5. Akože mi pridávať sekundy, ja tak som myslel. 2. Môžeš si jedna. To prodlužovať. Na čelo ide Bobík. Na dvojitou šipku. Ježiši, a ja neviem, kde sa to... To bot v kanále, jak okay. Se to ustuje. Dobré, dobré. Tak když klikneš na tu dvojitou šipku, tak to o 10 sekund prodloužíš. Milan, dobré, připrav dobré. Se. Aby sme sa nejako dali dokopy. Změna za 10. 5. Zvolňuj, idem. 2. 1. Na čelo jde Milan. Kurva, teraz si... Kamera. Tak, dobré. Ježiš. 30 sekund. Je 30 sekund. 30 sekund. Dobré, iba sa sformujte. V kľude, sformujte sa. Ještě jej volně můžete předjet. Jakub, připrav se. Jo, jedu za pak. Nie, že připrav se, já jsem to dal. Změna za 10. Nie. Ty jsi nás přeskočil. 30 sekund. Dobré, 30 sekund, dobré. Už to vidím. Rado, připrav se. Nie, připrav se, a ještě 10, či ještě 30. Je 30 sekund. Dobre, za 30 sekund končím. Sformujte sa. Ste super teraz. Skoro. Zizu, připrav se. Jde za pičovinu. Změna za 10. Ne, neřešte to. Já budu vepředu a přepnu to na sebe. Dobre. Vydržte. Zvolňujem. 2. 1. Na čelo jde Zizu. Ale já jsem klikal na 30 sekund. Kik cezo mě, kik. Martin L., připrav se. Jsem připraven. Změna za 10. Super. 5. 2. 1. Na čelo jde Martin L. Preto je najlepší, keď ste na špici iba povedať. Ja neviem, idem 40 sekúnd. Potom 10 sekúnd dokonca poviem, že končím a... Změna no, za 10. Máte pohľad, tak mám pocit, že prehadzovalo poradie. Poď. 5. 2. 1. Na čelo jde pad. Pad dá burrito a ujde nám. Co je burrito? Co to říkáte? Že si prdneš. Takže si za tebou nedaj do háku. Že všetci za tebou nemajú hák. Změna za 10. 5. 2. 1. Na čelo jde Ivo. Maťo, ešte kúsok si povol. Jakub, připrav se. Změna za 10.
Hezky, jak vás přivížím teda. Pět. Jak spadám, je to pěkný. Bobík, chce spát. Dvě, jedna, na čelo jde Jakub. Pát, Bobík, jeď. Krátký kick, krátký. Bobík, přespat, upad. Pojď, pojď, kusok. Rado, připrav se. Uzvolňuj. Změna za 10. Dobré, už jsi v háku. Super. A ještě pět. Přede mě. Aha, Rado jde přede mě. 2, 1. Na čelo jde Rado. Je tam pořád mezera. Dobré jsme. Vyskočíte to? Hej. Vizi, připrav se. Někdo je tam navyše. Maťo, idem pre teba, Maťo. 5. Jo. 2. Škoda, 1. Prepačte. Na čelo jde Zizi. Já taky teďka valím dopředu. Já už taky. Dobré, za mňa, Maťo, za mňa. A už sa radste. Bobík, připrav se. Milan, Martin, změna Langer, za 10. Pat, Ivo. Za Bobík sme dve, a to tam má byť. Ja som tam. Ja to mám. 2, 1. Na čelo jde Bobík. Dobré to je teraz. Milan, připrav se. Za to, že ty si povedala. Změna za 10. 5. Zvolňuj. 2, 1. Na čelo jde Milan. Dobre, sme u Sarate. Ja zase dlhšie potiahnem. Pluskem, jo? Ne šipkou, ale pluskem. Jo, sorry. To aha, jsem řekl blbě. Sorry. Dobré, připrav se. Změna za 10. Pokolko to pridává? 10 sekund. Po 10. Dobré, mám tam vyše minutu. Fotka, úsmev, mega. Já jsem se tak usmála. 1 minuta. Každej. Bobík, stíháš dolepiť? Či zvolním? Dobre. Nejsi vášně, jestli chceš. Hop, prepačte. Sorry, to bylo na děti. 30 sekund. 30. Mega ste, toto je super. Super! Vidíte, Martin, jaký jste super? L, připrav se. Co? Změna za 10. Zvolňujem. 2, 1. Na čelo jde Martin L. Sorry, Bobby, som ťa utrhol asi. Prepač. Preto som ti hovoril, že či stíhaš dolepiť. Dobre, Zizu, som za tebou. Kik, poď. Zvolňuj, Zizu. Tak. Pomalý dole. Pat, připrav se. Ano. Změna za 10. Tak pojď. 5. Yes, sir. 2. 1. Na čelo jde Pat.
Zizu, krátký kick. Rado, trošku si medzeru nehávaj, lebo si vedľa Ivo, a máš medzeru. Se. Změna za 10. 5. Dobré jsme, dobré jsme. 2. 1. Na čelo jde Ivo. Ako jste na tom, hovorte, kdo se cítí zle. 30 sekund. Já pěkně plním. No, pohodě. Uzvolňuj, Zizu. Jakub, připrav se. Pust medzeru, Radovi, Zizu. Za 10. Dobré, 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 pojď, pojď, pojď. 5. 2. 1. Na čelo jde Jakub. Maťo, jdem přes těba. Jo, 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 pojď. Hele, Bobík je postplay, to je správně? Hej, hej. Jo. Jo, jo. Jenom jestli to někdo neudělal omylem. Ne, ne, ne. No dovol. Rado, připrav se. Akože já jsem blbý, ale že by som to spravil. 5. 2. 1. Na čelo jde Rado. Dobré jsme, dobré jsme. Zizu, připrav se. Změna za 10. 5. 2. 1. Na čelo jde Zizu. Milan, připrav se. No, nepičuj. Změna za 10. 5. 2. 1. Na čelo jde Milan. Martin L., připrav se. Tam si změna plus za 10. Ne, ne. Třicet sekund. Jdeme downhill, zrychlujeme. Martin L., připrav se. Změna za 10. Zvolňujem. 5. 2. 1. Na čelo jde Martin L. Připrav se. Změna za 10. Pak připrav se. Změna za 10. Kde psováš? 5. Tak pojď. 2. 1. Na čelo jde pak. Ivo, připrav se. Maťo, kik. Změna za 10. 5. 2. 1. Na čelo jde Ivo. Syn. Thank you.
30 sekund. Krátký kick Zizu. Jakub, připrav se. Dobré, zvolňuj. Změna za 10. 5. 2. 1. Na čelo jde Jakub. Sorry. Nevadí. Rado, připrav se. Změna za 10. Idem pre teba, Maťo. 5. Zizu, kick. 2. Krátky, krátka. 1. Na čelo jde Rado. Maťo, povol. OK, super, super. Aha, nie. Zizu, připrav se. Změna za 10. 5. 2. 1. Na čelo jde Zizu. Rádo, super striedanie. Presne si to spravil perfektne. Milan, připrav se. Pojdem normálny pool, hej teraz. Změna za 10. 5. Ty už nemůžeš, co? O, môžem, ale... 2. Chcem ešte vám potiahnuť potom na konci. Na čelo jde Milan. Ja som myslel, že chceš takej solidární, že chceš nechať, aby sme si taky zatáhali. Veď ja vás potiahnem čo najdlhšie, potom dám deadpool a... Pôjdete Martin sami. L, připrav se. Změna za 10. 5. Zvolňujem. 2. 1. Na čelo jde Martin L. Připrav se. Posouváš mě nebudu. Změna za 10. Potom čo? Jestli mě Martin posouvá nebo jestli jdu. Pojď. 1. Na jo. Čelo jde Pat. Zizu, povol Radovi, nech sa pichne. Ivo, připrav se. Dobre, super, super, super to je. Změna za 10. Maťo, povol si, neboj sa. 5. Ešte ja idem za Zizuňa. 1. Na čelo jde Ivo. Dobre, poď. Du. Dobre, super, super. Mega. 1 minuta. Ne. Pat, kick. Ja som kokot, sorry. Ivo, ty ideš až minútu? Jo. A? Máme nízké cíle. 30 sekúnd. Dobre. Zizu, cez o mňa poď. Aj Rado. On sa pozeral dozadu a som vás nevidel. Dobre sme. Jakub, připrav se. Maťo, povol si o jedno. Zmena za 10. Dobre, to je. Úplne zväzná. 2, 1. Neboj. Maťo, pôjde dozadu. No, nejedete a pak najednou jste pryč. To budeme downhill. Tak tím čas nemám.
Neboj, máš, neboj sa, poď. Rado, připrav se. Bohaj, s downhillom, s kurveným. Změna za 10. 5. 2. 1. Na čelo jde Rado. Pojď, chyce. Jo. Dobre, cez Jakuba preleďte. Já se snažím mě tak. Těch 5. Zizu, připrav se. Změna za 10. 5. Dobré, já. 2. 1. Na čelo jde Zizu. Idem cez. Pojď. Pojď. Milan, připrav se. Změna za 10. 5. Zvolňuj. 2. 1. Na čelo jde Milan. Půjdem ľahšie, abyste se chytili. Dobré jsme. Martin L., připrav se. Tam si plus 20. Změna za 10. Tam není plus? 5. Tak příště. 1. Čelo jde Martin L. Zmizela i mě. Jo, to mám. Jsme si ho vyčerpali. Ale piču, to se dá vyčerpat. Pat, ne, já nevím. Změna za 10. Tak to má sere, že jsem bol sebecký. 5. 2. 1. Na čelo jde Pat. Ivo, připrav se. Dobré. Natiahneme se. Změna za 10. 5. 2. 1. Na čelo jde Ivo. Dobré, dobré bylo. A nezabudnite piť. 1 minuta. Nemám kde. Strašně přiměn. Neprůď. Já piju až po závodě. Kolikrát to mám vodně, říká to. Dobré, Patrika, jak je to do hodiny a půl, tak nepiju. Já si budu dýchat až po závodě. Dobré, ještě Maťo za mňa, po jedno. Dobré, dobré, můžeš. Super to je. 30 sekund. Teraz ideme super, všetci. No já moc nešetřím teda. Nehovorím, že šetříš, ale že ideš super. Jakub, připrav se. A ještě máš najlepšiu prdel po mně. Změna za 10. Ty to nahráváš? 5. Ano. Ty vole, víš, že dostanem ban na YouTube jedna. Za sexismus. Na čelo jde Jakub. A tady to fotí mobilem. A hneď ma reportujete, kurvy. Dobre, to je super, to je. Rado, připrav se. Změna za 10. Krásně jsme zoradili, krásné to je. 2, 1, na čelo jde Rado. Ivo, Jakub, super striedania. Zizu, připrav se. Já už jsem připravený, 55 kadence. Změna za 10. Máš high RPM workout? 5. A už se to zvedá. 2, 65. 1. Na čelo jde Zizu.
Nebo 70. Ježišmarja, nebo mě. 70. A na 120, jed na 120. 75, ty vole. Já ti říkal na 120. Milan, připrav se. Tepi 130. Změna za 10. Žít sa tým, co ti řeknu já. 5. To víš, jo. 2. 1. Matěj, Milan. A já si myslel, že jsou nízkotepec. Není ti rozumět. Martin, Zizu, kikni. Připrav se. No? Že kikni na konci, nech tě neutrhne. Změna za 10. Teď já jsem v pohodě. Zvolňujem. Dobré den. 2, 1. Na čelo jde Martin L. Matika, krátký kik. Super, super. Vyhlídám žlutý fusekle před sebou. Pat, připrav se. A já si hlídám nízkou kadenci. Změna za 10. Čiže ten avatar, co netočí pedálmi, tak to si ty. 2, 1. No. Na čelo 32. Jde Pat. Tak pojď, Pat. Možná. Ivo, připrav se. Změna za 10. Maťo, kik? 5. Dobra, super to je, super to je. Zvolňuj. 2, 1. Na čelo jde Ivo. Já jsem se nějak rozděl, sorry. Nevadí. Pojď. Nás napravíme se. Iba povolavý a rada pusť. Už zrychluj. Čo robíš? Terej. O, Zizu. 30 sekund. Pojď, udri, Zizu. Udri, neboj. Jakub, připrav se. Už si zvolňuj, už zvolňuj. Změna za 10. Dobré, 5. Super to je. Patika, pojď, zaber, 2, zaber. 1. Na čeho jde Jakub? Ale. Pojď. Hergot. Mám zpomalý trochu na té špice, nebo pojď stejně? Pojď ještě. Rado, připrav se. Změna za 10. 5, 2, 1. Na čelo jde Rado. Jaj, kokot. Sorry. Zizu, připrav se. No, teď jdem všichni dopředu. Nevadí, my se sformujeme. Tam byl downhill, jsem si nevšiml. 5, 2, 1. Na čelo jde Zizu. Dobré, super půl Rado, super. Čekáme trochu. Milan, dobrá, připrav se. Ano. Já povolím. Změna za 10. Pojď už za mě, Zizu. 5. Jo. 2. Já vás počkám, sformujte se, na jako jste. Na čelo jde Milan. Už máš Martina za sebou. Nevíš, co pat teda. Oblouvám se za to, borci. Nic. Můžeš jet? Martin L, připrav se. Dobrá, už můžeme jít zase normálně. Změna za 10. Pojď už, keď si tam. 5. Pat, máš to?
2, 1. Já tě ale zastupím. Martin L. Jo, jdu tam. Tak půjdeš cezo mňa, hej? Cezo mňa, Paty. Pat, připrav se. Změna za 10. 5. Dobře, Zizu, zarada, kik, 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 kik. Na čelo jde pat. Pardon. Nič, nič, pojď, zvolňuj, zvolňuj. Zvolňuj. Ivo, připrav se. Dobra, nevadí, nevadí, je to. Změna za 10. 5. 2. 1. Na čelo jde Ivo. Maťo, trošku povol. Dobre, pojď, pojď, pojď. Třicet sekund. Ach, nevadí, nevadí. Jakub, připrav se. Změna za 10. 5. 2. 1. Na čelo jde Jakub. Martina, jdeš? Jdu, jdu, jdu. Rado, připrav se. Změna za 10. 5. 2. 1. Na čelo jde Rado. Jo, zpomaluju, zpomaluju. Poslední 2 kilometry, no. Netočíš a pak najednou jedeš. Sorry. Já reaguju podle těch, co jedou přede mnou. Zizu, připrav se. Zizu, ne. Změna za 10. Povol. 5. 2. 1. Pojď. Na čelo jde Zizu. Já vám dám Deadpool. Do konca. Milan, připrav se. Změna za 10. 5. Dobré. 2. 1. Na čelo jde Milan. Počkej. Milan, nevytváraj díru. Vidím, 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 vidím. Teď je to hezký. Je to super. Deadpool, to znamená... Deadpool to znamená, že nás všechny Martin, usmrtí. Ne, připrav se. Nestřídám, já už nestřídám. Já vám povím, že můžu ho nemůžu. 5. V háku, v háku. 1. Na čelo jde Martin L. Nejde, nejde. Připrav se. Nebojte se, pojďte, už mus. Ak nevládzeš výstup. O, on je tam díra. Vidím. 2. Pojďte 800 metrů. Na čelo jde pat. Děláš si srandu. Pojď 700. Teď už jdem všichni, co to dá. Ano. Teď mě už to nedáš. Ivo, připrav se. Změna za 10. 5. 500. 2. Zezo mňa. Na čelo jde Ivo. Je vás dost.
Jste super. Pojď, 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 Vesto! Jakub, připrav se. Pojďte, pojďte, kik, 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 kik. 10. 5. 4. 3. 2. 1. 1. Na čelo jde Jakub. Mega. Všetci mega. Ďakujem. Dýchajte. Panečku. Rado, připrav se. Píči, pol sekundy. 5. Ja pier. 2. 1. Na čelo jde Rado.